Budu tě sledovat. Každý tvůj krok bude i můj krok. Budu tě lovit. A až tě dostanu, budeš jenom tiše prosit, to všechno skončí. Percy. Ten svůj jazyk by se směl strčit zpátky do huby. Se mnou nikdo, ale kurva nikdo, nebude mluvit jako s čurákem, kterým si po nocích hraješ pod peřinou. Zatímco myslíš na tvýho strejdu. Pak přišel Pepone. Pomohl mi vyřešit pár nepříjemností. Konkrétně jednoho zmrda. A ty přesně víš, koho myslím. Snad ne.